Ahoj všichni a vítám vás. Dnes se budeme zabývat úžasnou silou afirmací a tím, jak mohou pomoci dosáhnout našich cílů. Je důležité si uvědomit, že každý den jsme o krok blíže k dosažení svých snů. Afirmace jsou jako klíč k našemu podvědomí. Když si opakujeme pozitivní fráze, dáváme našemu mozku signály, které nám pomáhají věřit ve vlastní schopnosti a přilákat pozitivní události do našeho života. Malé kroky, které děláme každý den, jsou důležité a přibližují nás k našim cílům. Pojďme si nejdříve představit několik afirmací, které mohou posílit naši víru v dosažení cílů. Každý den jsem silnější a odhodlanější. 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 Mým úspěchem je můj denní pokrok. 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 Věřím ve své schopnosti dosáhnout všeho, co si stanovím. Věřím ve své schopnosti dosáhnout všeho, co si stanovím. Věřím ve své schopnosti dosáhnout všeho, co si stanovím. Věřím ve své schopnosti dosáhnout všeho, co si stanovím. Věřím ve své schopnosti dosáhnout všeho, co si stanovím. Mám v sobě veškerý potenciál k dosažení svých cílů. Mám v sobě veškerý potenciál k dosažení svých cílů. Mám v sobě veškerý potenciál k dosažení svých cílů. Mám v sobě veškerý potenciál k dosažení svých cílů. Mám v sobě veškerý potenciál k dosažení svých cílů. S každým krokem, který dělám, jsem blíže k úspěchu. S každým krokem, který dělám, jsem blíže k úspěchu. S každým krokem, který dělám, jsem blíže k úspěchu. S každým krokem, který dělám, jsem blíže k úspěchu. S každým krokem, který dělám, jsem blíže k úspěchu. Věřte ve svou schopnost dosáhnout svých cílů. Každý den máte příležitost udělat malý krok směrem k jejich dosažení. Síla afirmací spočívá v jejich pravidelném opakování a důvěře v jejich moc. Držím vám palce na vaší cestě k úspěchu. Pokud máte své oblíbené afirmace spojené s dosahováním cílů, podělte se o ně v komentářích níže. Rád se s vámi podělím o své. A nezapomeňte sdílet toto video s těmi, kteří by mohli také potřebovat trochu motivace.